Vítám vás, milí diváci, u menšího speciálního videa. Jak vidíte, máme tady po dlouhé době LEGO a konkrétně minifigures. A tohle je druhá série Marvel Studios a můžete tady vidět, že tu máme v této sérii hromady postaviček z Marvelu a nejenom filmového vesmíru, takzvaného MCU, ale i nějakých komiksových charakterů. Což je na tomto divný, že jo? Jo. Protože je to Marvel Studios, ale máš tam komiksový X-meny. Společně tady se mnou je Cherry a co dneska uděláme? Nemyslete si, že tohleto balení je celý až nahoru plný těch blind boxů. Mimochodem dávají to teďko do blind boxů, už to nejsou blind bagy. Jak vidíte, je to tak do půlky plný, takže očekávejte 6 balíčků, ve kterých my sami nevíme, co je. Takže se tak budeme střídat, vždycky jeden vytáhneme a všem vám to tady služíme, mrkneme na to, co to je. A jelikož jsme byli nedočkaví, tak už jsme rozbalili 2, takže 2 vám ukážeme tady, plus na těch 6, takže celkem je tady 8 figurek. Doufejme, že nebude jich moc stejných, jelikož v této sérii je, když se na tohle to podíváte, 12 celkem charakterů do sbírky. A podle nás jsou všechny ty postavičky zajímavý a pěkný. Takže máme tady Agátu, Moon Knighta, Mistra Knighta, Werewolfa, She-Hulk, Hawkeye, Kate Bishop, jak se jmenuje to? To je ten týpeček, to je ten první Giant Man, který nevím, jestli se jmenuje jinak než Giant jo, Man. Jo, jmenuje, ale ve What If. Který bude teďko v druhé sérii What If. Potom tady máme Makary z Eternals, Beasta z komiksu, máme tady Storm z komiksu a Wolverina z komiksu, takže vlastně 3 komiksu X-Men. Ale nebo, já to no, možná, jo. To jsou 97. Totiž, oni jsou proto z toho chystaného seriálu animovaného. Jo, to dává smysl, protože Storm má Číro a to ona nemáš, to máš teď. Jo, takže to dává smysl, že jenom to je filmový nebo seriálový Marvel. Tak. Podařilo se nám dostat celou tuhle tu bednu z obchodu, protože jsme ji vlastně vykoupili. Takhle to vypadá, takhle to můžete nalézt v obchodech. Máte tady pěkně vyfocený všechny ty figurky. Ze strany máte vidět Wolverina, ze zadu nic není a z druhé strany je pěkně velká She-Hulk. A vytahuje se to tady spodem, nebo když je to plný, tak možná tady můžete vytáhnout jeden prchem. No. Tak a myslím si, že je na čase se už podívat na samostatné figurky. Tak, první figurka, kterou jsme měli v balení, je tady Makary, která má jako pochody nebo zmrzlinu. A nebo paličku, jako KFCčko. Mm-hmm. Jo, jako kuřecí, jo. No. Kterou někdo sebrala a utíká s ní. No, ona běží jí to. Máte u každé figurky podstavec a u některých postaviček máte ještě tenhle ten jakoby malý průhledný tuplík, který můžete udělat jako, že postavička lítá nebo běží nebo skáče, což je podle mě takový hodně pěkný. Všechny figurky, když se podíváte, tak jsou opravdu pěkně detailní, mají opravdu to barvení fakt super. A nejsou to nálepky, ne? Myslím, nejsou že to nálepky. Mají tím rovnou natištěný. Jo, je to natištěný všechno. A dokonce i na copánku má tady paintnutý detaily. To budou asi možná upravený vlasy přímo pro ně. To nevypadá jako, nevím, jestli možná nějaká Leia by mohla mít takovýhle vlasy, ale... A tady ze stran má též vlastně na nohou i na rukou. Jo, má tu nohu, že jo? Mm. To je docela hustý. Že nemá klasickou Lego nohu, ale má to jako... Yes. Tak. Dalšího, co tu máme, jsme měli Wolverina, tak chceš k němu něco říct? Jo, ne, já nevím, možná i u té Makary jsme to nezmínili, že všechny, jako klasicky všechny LEGO postavičky, tak mají otáčecí ksichtíky. Jo, to je pravda. Vlastně když se, když se Makary sundají vlasy a otočí se jí hlava. Tak má tak alternativní ještě obličej. Rozčílený ksichtík. A Wolverine to má vlastně trošičku jinak. Protože má trošku, řekla bych, lepší to příslušenství. On má, jak má tu masku, tak má ty bílý očička. A když se mu
sundá ta maska, jak má kotlety, kruťácký. Ale to je pak, kdyby měl brejle bílý. Vypadá to, jak kdyby měl brejle trošku. A tak zase aspoň to nevypadá úplně stupidně, když mu to sundáš. A jako druhý ksichtík má klasický rozčílený wolverinovský ksichtík. A právě jako já mu tu hlavu otočím, aby měl ten ksichtík, tak má ještě i vlasy. Že můžete dát wolverinovo číro. Teď to nejde nasadit ani tobě. Jo, už. Tak má klasický vlasy, takže může být s maskou i bez masky, což je docela pěkný, jako na takovou malou minifiguričku. A ještě navíc má u sebe jednu věc, má tam příslušenství, protože některé ty postavičky mají příslušenství a to je hlava Sentinela, poničená. Jo, je rozsekla, má tam ty tři drápky. A vevnitř je děravá takhle. Vevnitř je děravá. Máme kolekci úplně. Takže kdo začne? Tak ty. Dobře, tak já vytahuju první balíček. Co bys chtěl nejvíc? Tak já bych chtěl nejvíc šíhal. A co bys chtěla nejvíc ty? Bísta. A ještě toho Ant-Man čubíka, protože má toho malýho Ant-Mana. Takže tvoje přání je se splnit. No tak to nejsem, já to složím. Yeah. Yeah. No tak to je doko. Tak moment. Tak. A mezi tím, co Cherry bude skládat, tak vám můžu říct, že zrovna figurka Bísta má taky zajímavý příslušenství, protože kromě X-menovského hrnku, tak obsahuje ještě mikroskop. A brýle. Který podle mě bude nejtěžší z toho složit. A má taky naštvaný ještě obličej. Jo, ten je super, ale ten s brýličkama je lepší. A má chlupatý záda. A nabarvený vlasy. Ještě koukám. A Beast má dva stojánky, ty skákací, nevím proč. No není to do mikroskopu spíš součástky? Ne, oni už, aha, má. Makary měla jenom jeden a Wolverine už nevím, kolik měl. Tady je takhle i návod. Návod na ten mikroskop. Jo, protože takhle u toho plánku, co máte, co už vychází z čeho za figurky, tak máte návod na některý. Máte tam návod na Beastův mikroskop. Máte tam návod na Storm, to je asi jakoby všeobecný, jak se skládají ty figurky. Jo, jo. Pak tam máte, jak se skládá Darkhold u Agáty. A jak se skládá Makary zmrzlina. Já nevím, jestli je to nějaká její zbraň. Já si právě nepamatuju, co v tom filmu. Já si myslím, že tam nějakou tyč, ne? Já nevím. Což také patou dýku, nevím. A každopádně to vypadá jako dýka, oh, jako ty. Ježíš, ten mikroskop je super, taková blbost malá. Ale je... Jako je to docela poznat, že... Jo, on křivě, dobře. Je poznat, že je to mikroskop. To je jo, super. Jo, jo. A koukám, že jsou tam dvě taky náhradní jo, části. Jo, protože... je tam náhradní ta jakože Petriho miska zelená a ty kukátka. No a ještě vlastně jeden záplik na ty kukátka, tak to je super. Jo, a vlastně ještě si říkala, že tam je jeden skokánek, takže to má jo. Celkem ani. A ještě to má bych možná nedává ani skákat, toho tam normálně pak zapíchnu. Já taky, protože bych ho zapíchla do... Já to nachystám. A má drápky na nožičkách. Že ho dáme vlastně s tím mikroskopem, jo? Jo, pak to můžeš vzít vlastně celý za ten podstavit a ukázat to pěkně. Jo. A tyhle kdyby se mi to vlastně nerozpadalo v ruce. Tak. Takhle už je celý s mikroskopem. Ten je super, ten má hrozně parádní to příslušenství. A má spotky. Má spotky, má drápečky na nohách, má brýlíčky a má ty malý joubky. To je nejlepší. Já dám kvůli mu, co kámoši spolu. Tak, no tak pro mě, já jsem ti to sebrala, ale to, dobrý, to nešlo jinak. No dobře, tak každopádně příští vytahuješ, tak když tam budeš mít šíhat, tak ji skládám. Přesně. A nebo ne, já to prostě budu skládat tak nebo tak, co tam bude. Dobře. Ale to jsem ti musela sebrat. Jo, jo. Jak jsi to udělal, jsi to normálně rukou. Těma nůžkama jsem právě myslel, že to je finále, které bude po straně, normálně se to odklípá. Co to je? Jo, oh, super. My normálně tady dáme dohromady všechny. No to už je máme všechny. Jo? To z tomu padla hlava právě. To tělíčko se tam zaseklo. Tak to je super. To je docela rychlovka.
Neměla by mít plášť? Aha, a Storm je jediná, co má jenom jeden obličej. Mm-hmm. Zatím teda jediná. Má parádní to číro, ale... A plášť? Jo, plášť ve... Tady v tom balíku. Klasicky v papírové, jo, to jsem jí měla doprvně, že? Mm-hmm. A ten je normálně ten, látkovej. Jo. A jo, ona ho má aj... Ona má fakt ten svůj, tak to je super. Tak moment, musíme jí urvat hlavu. Zpátky. To je hrozně záživný, že to skládání. No a vlastně stejně ještě tu hlavu budeš muset sundat. Ještě jednou. Protože má ještě ty ramena. Ježíši Kriste. Tak. Tady je Storm. Tak. Řekl bych, že Lego tady reusnuli Palpatinovy blesky klasický, který se mu zacvakávají do rukou, jakože drží. Jsou to přesně ony. Akorát jsou žlutý, že jo? Nemá modrý vždycky. To bych poznamenal, že takhle má mimochodem Wolverine řešený drápy, že ty on si taky drží. A strašně super, jako blbost je, jak má lesklý ty očičky, očička, ta Storm. Že vlastně na světle si odráží svapý metalický, to vypadá, že jí trošku svítí, tak jako to dělá v seriále. A to číro je boží, ty vlasy. To mě zajímalo, jestli je to taky novej pro ně jako skalptík. Tak. Tak. Jdeme na další. Oh. A první double, že by další Makary. Ugh. Jo. Tak si otevři další, když máš double, to ani nemusíš skládat. To asi nemusíme ani skládat, to máme teď i na stranu. A máme tam, tohle ještě nemáme. Další Makary? Ne. Co to je? To je Agáta podle mě, podle sukně. Jo, super. Máme Darkhold. Tak, poprosím, tady bude pravděpodobně nějaký plášť na ní, když se ho rozděláš. Ano, tady tenhle už je víc klasický než ten na Storm, jenom za krk. Jo, takže jenom za krk. Jo. Že takhle, to by nemělo Agáta být problém. Agáta má dva obličeje, že usměvavej. Je, to je super, ten mrkací. Dobře, dám jí mrkací. Jo, ten je parádní. Agáta má sukínku, tady má nožičky. Aha. Podle toho jsem to právě poznal, když jsem to otevřel, kdo to bude. To jsem zase nevšiml. A... Má nějaký kouzlo. Má nějaký kouzlo? Co? Jak ono jí to jde? Jak ona to drží? Ten... Koukni se. Jo, ono si jí ty ruce asi takhle ohnou. Vidět, že nejsme moc jako v legu zbytlí. Ano, přesně tak, no. Některý by to už jeli úplně, tyjo. Jo, hele, tady to má, tohle, za tohle to chytí. Jo. Jo, tak. Jo, jasně. To je hezký kouzla, ale. Mhm. A měla by mít dvě? Nebo jedno? Jo, dvě má na obrázku. Tam ještě někde bude druhý. Máš ho za rukou. Mhm. Tady. Jo. A kouzla jsou průhledný, to je vždycky dobrý. jako u tebe všechno, co je průhledný, ano. Tak je dobrý. Bráda průhledný věci. Dobrý, kouzla se dávají celkem blbě. Jo, je to takový blbej úhel, že? Nepřirozený je to, je to nepřirozený blbej úhel a hlavně, jak říkáš, nemáme to v ruce a... Moc ne, no. Já ty ruce mám trošku větší. Tak, takže takhle Agáta a Darkhold se skládá asi jednoduše, normálně to tam zacvaknu, že? Ale má stránku, to je super. A dá se otvírat. Jo, přemýšlím, jestli to něco konkrétně. No to je Scarlet Witch. Jo. To je super, to je fakt hezký. Akorát ho... Dál opačně myslíš? Jo. 50 na 50 a tam blbě. Nevadí. Ale tak... Jo. Třeba je to manga verze. Tak to jo. Je ta malá Scarlet, legová Scarlet Witch malá. To je super, to je pěkný. Zavřete. Jo. Paráda, fakt hezký. Tak. Otevírací Darkhold, super. A ta tu nemá, to je zajímavý, má levitační. Já jsem trvala bokem už. Jo, to už taky nedáme levitační, necháme ji tam stát normálně. Já bych ji nechala stát, když má tu sukni, no.
A musím říct, že taky propracovaný, hodně dělají ty kouzla a ten plášť u té figurky. Ale má i pěkně potištěný hadry. Fakt se mně líbí ty detaily na to. Mm-hmm. A mrkací obličej. Ten mrkací obličej je super. Hlavně se to k ní fakt hodí. Jo, tady je velký plus. Fakt ty Modická. Figurky jsou vychytaný. Tak, pojď na to. Jdu na to. Kdyby se mi to podařilo otevřít. Ježišmarja. Sakra. Oh no. Další beast. To nevadí, já budu mít zatím beast máme army. Přesně tak, zatím máme doubly, takže si to můžeme rozdělit mezi sebe. Když už budou tři, tak to bude horší. Tři jsou horší, no. Dva nám to řeknete. A při nejhorším můžeme s někým, kdo to sleduje, to video třeba něco vyměnit, pokud máte něco dvakrát. Protože... A Marvel Legends beast, tak mohu spolu dobře výhodíš. Aha. Tady máme poslední. To ne, co tam je. Kate Bishop. Jo, máme lepšího. Ale ještě ta She-Hulk nám furt chybí. Sakra, no jo. Nemáte někdo She-Hulk na výměnu? Za něco z toho, co jsme tady měli? Luck je super. Kdyby se to na něho chtělo zaostřit. Jo, Lucky nemá očičko. Ale je to malej Lego Chokl. Ti s ním moc hýbu, že? Promiň. Lucky by... Lucky hlavně nemá mít očičko. No já vím, že jo. Super. To je ještě... pizza dog a má tam i pizzu. A je tam i pizza a ta pizza je vtipná, protože na ní napsaný hit the spot, haha. To je dobrý. Tak, tohle dáme do pryč. A opět skákací stojánek má udělaný. Třeba zaostřit, děkuji. A obličeje bude mít dva, jo. Uštvaný smirk. Líbí se mi, že teďka těm holčičím jo, hele, a tahle je normální a tahle ta už je jakoby zrubaná. Že jim dělají ty rtěnečky už teďka v takové té nude barvě, že nemají všechny růžovou pusu. Jo. Že k některým těch postavičkám se to fakt pak nehodilo. Jak má ty vlasy? Prosím tě. Takhle, no. Jo, ale počkej, asi blbost. Ale tohle si myslím, že měla mít hnědý vlastně, a to je jedno. Asi, neži... jo, měla by jak mít. Ta, no, jak ta Agáta, ale tak má na krky hnědý. Musíš jo, to má... dát toulec. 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 Ještě má luk i se šípem, to je super. Mm. Já myslím, že... Myslím, že... Že má opačně? Já nevím, já myslím, no. Že takhle to držet nemá. Ona... Já nevím, to je jedno. To je fuk. To je jedno. A jo. Pizzu může držet v druhý ruce. Jo. Tak. Takže takhle vypadá Kate Bishop s Lukem. A s dogem. Mimochodem taky hodně pěkně barevná. Líbí se mi, že jí udělali ty ruce světlejší. Jo, to je super, no. A tohle tu dokonce na ní udělali vlastně ten chránič, protože to vlastně, vlastně střílí ty šípy, takže luk by měl držet asi správně v druhý ruce. A tady ten toulec je aspoň... Ne, tak luk má asi držet takhle, protože bere pravou rukou napřahuje. Tohle se aspoň jako detailně trošku tady vymodelovaný, má tam takové věci. A po straně má, hele, po straně má na noze šípy taky. Tam vlastně nezásobící šípy, no, má ty speciály, tak, no. Ty násady, no. No, jo. Jo, hezký, hezký. Super, takže sice jsme měli dva dvojníky, ale jinak myslím, že... Ale máme pořád šest různých. Jo, super. Takže dámy a pánové... Já bych možná ještě jenom řekla, že je na ně ta akce. No, můžeme říct, že jsme to pořídili. Proč jsme jich koupili tolik možná? Ono teďka v Tesku, když máte tu jejich Clubcard kartičku, tak je 30% sleva vlastně na všechno Lego, takže potom ty panduláci vychází asi 65 korun, což je jako už za blind bag docela pěkná cena. Přesně tak. A tyhle ty blind boxy zrovna, co jsme brali, tak se nám jako celkově líbily. Řekli jsme si, že všechny ty figurky v nich jsou pěkný. A ještě bych tady zmínil, že všechno příslušenství u těch figurek, co mají, dává smysl. Akorát nechápem tu Makari, ale ne, jenom... nechápem tu Hoka, jo, Sovu. Jo, ta Sova je jako...
Já už vím, on tam přece čumí na ten strom a tam na něho čumí ta sova zpátky. To tam, jo, to tam je ta stupidní scéna, jak tam čumí ta sova, to bude ono. A že ta sova pak přece sebere ten zmenšený auto. Jo, asi, asi. No, tak asi je toho Kajova sova. Dobře, sova dává smysl. Jo, okay. Ale je to takový srandovní, no. Dobrý. Tak jo, dámy a pane, doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud byste měli něco na výměnu, tak nám dejte vědět, máme tady dvě figurky dvakrát. Loučíme se s váma a uvidíme se v dalších videích. Mějte se.